Divadelníci, hudebníci a prodavači na jednom místě? To je Korzo Obora. Akce se 7letou tradicí, která se většinou koná na konci května, na Dvořákově nábřeží. Letos přesně 28. Událost zaštěťoval spolek ve čtvrtek. Zde je vidět, proč se Korzu říká příbramský Montmartre. Mezi stánkaři se našlo mnoho řemeslníků, kteří ukazovali své umění naživo. Například kováři kovali podkovu, košíkáři pletli a rybáři rybařili. Návštěvníci mohli zároveň pomocí koupí knihy z návodítky bazaru, který odevzal výtěžek projektu Fit Senior. Také nechybělo dobré jídlo ani pití. Ono se to každý rok tak proměňuje, že když řeknu, že loni jsme měli třeba 15 stánků, tak letos jich máme 24. A co je zásadní, tak jsme významným způsobem jsme posílili občerstvení, protože loni docházelo. Mezi potravinové stálice patří však stanoviště s limonádou, obsluhován dětmi. Ty připravovaly nápoje převážně z přírodních surovin. Na nábřeží hrálo na dvou pódiích nespočet kapel a hudebníků, mezi které patřila skupina Okamžik, složená také z absolventů gymnázia. Ti se přetahovali od diváky se skupinou Pakáž, která patřila mezi tahouny celé akce. My Pakáž jsme vůbec neslyšeli, ale myslím si, že lidi to slyšeli, nebo nevím, ale jako my jsme je neslyšeli, no, ale určitě jsou hlučnější než my, takže nemůžu ale posoudit. Střídali se od folku přes jazz až po rock. Dokonce některé posluchače roztančili. Divadelní představení byla hned dvě, obě už tradiční. Jedno bylo převážně pro děti, Míček Flíček. Co se ti nejvíc líbilo na divadle? Asi jak to bylo vymyšlené. Mně se to líbilo prostě celý. Jak tam říkali, aby jsme foukali. Iniciátorem hry druhé byl Ruda Hans Wenzel. Ten přijel až z dalekého Jablonce nad Nisou. Můžete porovnat třeba loňský a letošní ročníky? Mně to přijde naprosto stejně úžasné jako loni. Představení rozesmálo také starší diváky. Bylo provedeno v loutkové podobě a jednalo se o parodii na muzikál Carmen. První jsem dal lehce hlavičkou, druhý pak patičkou a třetí šourákem. Čtvrtej byl z penalty, pátej si ty volové dali sobě. Program Korza na chvíli přerušil i déšť, ale na náladě návštěvníků to nebylo znát. Celé nábřeží bylo plné lidí. Jedno. Lidi prostě mají Korzo rádi a chodí, ať prší nebo je hezky. A my jsme strašně rádi, že přišli a jsme opravdu, opravdu rádi, že se tady dokážeme sejít a pár kapek nikomu nevadí. Jako každý rok se akce těšila velké chvále. Anna Praská, GYM TV, Příbram.